Zjevení Marii Magdaléně. Jesus appears to Mary Magdalene. Ježíš se nejprve zjevil Marii Magdaléně. Jesus appeared first to Mary Magdalene. Ona byla svědkem momentu, kdy anděl ráno odvalil kámen a oznámil, že Ježíš v hrobě není, neboť vstal z mrtvých. She was a witness of the moment when early in the morning the angel rolled away the stone and announced that Jesus was not in the tomb, for he was risen. Oznámila to apoštolům, ale pak se vrátila k hrobu a tu se podruhé setkává s andělským zjevením. She went and told the disciples, but afterwards ran back to the tomb, where she met with the apparition of angels for the second time. Anděl jí řekl, proč pláčeš? The angel said to her, why are you weeping? Ona odpověděla, vzali mého pána a nevím, kam ho položili. She answered, because they have taken away my Lord, and I do not know where they have laid him. Když to řekla, obrátila se a vidí Ježíše, jak tam stojí, ale nevěděla, že je to. When she had said this, she turned around and saw Jesus standing there, and she did not know that it was Jesus. Ježíš jí řekl, proč pláčeš, koho hledáš? Jesus said to her, why are you weeping, whom are you seeking? Myslela, že je zahradník a odpověděla, pane, jestli jsi ho vzal ty, řekni mi, kde jsi ho položil. Supposing him to be the gardener, she said to him, sir, if you have carried him away, tell me where you have laid him. Nepoznala Ježíše, dokud ji neodevřel oči a dokud ji neoslovil jméno. She did not know Jesus until he opened her eyes and called her by name. Teprve tedy vykřikla, Rabuni, což znamená mistře. Only then she cried out, Rabuni, which means my teacher. Ježíš osvobodil Magdalenu od démonů a odpustil i všechny hříchy. Jesus had delivered Mary Magdalene from demons and forgiven her all her sins. Ježíš se ptá i tebe, koho hledáš? Jesus asks you too, whom are you seeking? Své potěšení, hřích. Your pleasure, sin. V něm štěstí nenajdeš. You will not find happiness in it. Hledáš Ježíše? Are you seeking Jesus? Hledáš na modlitbě jeho tvář? Are you seeking his face in prayer? Kde je Ježíš? Where is Jesus? On odpovídá, já jsem s tebou po všechny dny tvého života. He answers, I am with you always, all the days of your life. Jisus kazal, čomu pláčeš, koho šukáješ? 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 Jisus kazal,
tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Rabuni, tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Rabuni, tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Rabuni, tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Rabuni, tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Rabuni, tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Rabuni, tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Rabuni, tebe šukaju, ty mene vyzvolil vid hříšnoj záležnosti. Isso.